seconds to dry. Konec své cíle. Vítězem Alexandr Bill, dvojka Vyhnálek, trojka Bohej, na čtyřce Iker, místo páté Pinha Petr junior, místo šesté Táborský, místo sedmé Pinha Petr a místo osmé Tomášek Martin. Jdeme na druhou skupinu, jejich druhou kvalifikační jízdu. One minute to start. To start, go to your start position. Third seconds to start. Tak jo, ještě poslední vozidlo a můžeme jít na to. Tam asi by si couvně nebo si udělali kolečko. Už by si to mohl zkrátit to kolečko. Výborně. Takže, budeme startovat. Mágr, Schwab, Miller, Winter, Veselý, Havlák a Lucius. To dry. Tak se podíváme, jak jsme rozhledali tu kvalifikační jízdu. Vedení Schwab, na second place, aby se druhé Veselý, na third place is Miller, na čtyřce Havlák, na fifth place is Mágr, na šestce Binder a na sedmice Lucius. To drive.
Takže my jsme plus minus v polovině téhle kvalifikační jízdě. Do vedení Schwab, na second place is Miller a do fourth place is Magr, na čtyřce Binder, na pětce Veselý, na šestce Havlák, na sedmice Lucius. To drive. Takže minutka před námi, tady Schwab, second place Miller, third place Magr, čtyřka Binder, pětka Havlák, šestka Veselý a sedmička Lucius. Seconds to dry. Takže všichni konec, jsme v cíli. Vítězem této kvalifikace je Schwab, ono second place Magr, third place Miller, na čtvrtce Binder, pětka Havlán, šestka Veselý, sedmička Lucius. A my jdeme na Bugyny, dvoukolky, první skupinu, který tam vždy nečí jízdu. One minute to start. To start, go to your start position. Third seconds to start. Poprosím na start. Takže všichni na start.
Takže budeme startovat. Kron, Zeman, Jordan, Gloza, Havlák, Václav Martin, Dohnálek, Plymo, Polhejn a Tomášek. Minutes to drive. Takže to bude dělat půl, after 1 minute and 30 seconds is Kron, Julian in the lead. Na druhém místě je Zeman, Seb, Losa, Andre. Na čtvrté místě Jordan, pátý Havlák, šestý Volheim, sedmý Dehnálek, osmý Plymo, devátý Václavík a desátý Tomášek. Tak právě jsem se dozvěděl určitě zajímavou zprávu, právě dorazily řídičky, takže to má objednaný obídek, takže si ho jít vyzvednout. No a na dráze je po 3 minutách, after 3 minutes is Kron, Julian, Nendelík, na druhé místě Zeman, Serb, Glosa. A teď se dostává 3 místo Holák, Ford, Glosa, 5. Jordan, 6. Volheim, 7. Běhnálek, 8. Plipo, 9. Václavík a 10. Tomášek. Seconds to drive. Okay.
konec. David Rys, Kron Julian, druhý Zeman, Serge Gloza, třetí, čtvrtý Havlák, pátý Jordán, šestý Vinále, sedmý Lohy, osmý Klimo, devátý Václav Víte, desátý Tomášek. One minute to start. Forty-five seconds to start. Go to your start position. Seconds to start. Posuneme sa na start. Ja si hoči máme, veď sa taktéž. Budeme tedy startovať. Jede Beneš. Končil. Špolík. Mágr. Tomášek. Hrdlička. Kasí, Hašek, Kobrlá a Pšotr. Minutes to drive. Pokud já půl, čele Beneš, na druhý se končil, třetí Šmolík, čtvrtý Hašek, pátý Tomášek, six Mágr, sedmý Hrdlička, osmý Kobrle a devátý Kasí. To drive. Thank you.
2 minutes to drive. Seconds to drive. Druhý Šmolík, třetí Končer, třetí Hašek, třetí Mágr, třetí Hedlička, třetí Tomášek, třetí Koberle a dělání taky. Dvakrát, jo. Jako samo od sebe.